To si ku program, do, jo, program přijde a přiděli si jim. A pořád vyhrá, o to ti nebaví, že? Ahoj. Takže přátelé, to máme soutěž, zajímavou soutěž pivní barel a jdeme dál. Takže dlouhotrvající možný potlesk pro úspěšné jezdce první soutěže, soutěž pivní barel. Děkujeme za předvedené výkony a voláme další úspěšné soutěžící z druhé soutěže. Soutěži přenášení oběšence.